Dobrý den, přátelé. Máme tu čtvrtek 28. dubna, takže nám zbývají pouhé dva dny do konce měsíce, tedy do svátku Beltain. Beltain je keltský svátek slavený z pravidla v předvečer 1. května a spojený s vyháněním dobytka na pastvu a zapalováním ohňů. Etymologie slova Beltain je nejasná, ale z pravidla je vykládáno jako jasný oheň. Může také znamenat jasný, zářící a souviset s kelským slunečním bohem Belenem. V tento den se také slaví Valpružina noc. Celý tenhle den je spojován s čarodějnicemi či jinými nadpřirozenými bytostmi, kradoucími lidem jídlo, snad v důsledku docházejících zásob a placení dávek vrchnosti. Taky vás napadá něco v souvislosti s naší vechností, respektive političkami? Ale to předbíhám. To bude až v sobotu. Předpokládám, že ve Strakovce a v obou komorách parlamentu poschovávají košťata. Tak se vraťme k dnešku a k dnešnímu svátku, který dnes slaví Vlastislavové, Vlastislavy a také Vitalis a Živan. A na Vlastislava který je prastarým slovanským mužským jménem, se podívejme trochu blíž. Vykládá se jako oslavující svou vlast, slavný vlastí nebo sláva vlasti. Ve starším významu se pak jméno Vlastislav vysvětluje jako ten, kdo slaví svoji moc, nebo oslavující svoji moc, či vládu a také slavný vládce. První část jména vlast se totiž dříve užívala ve významu moc, vláda a nebo majetek. Je jasné, že ženským protějškem jména Vlastislav je Vlastislava a nebo také Vlasta. A u nás se jedná o 104. nejoblíbenější jméno. Když si na chvíli nasadíme brýle se skly, kterými se podíváme do historie, tak co zjistíme? Mimo jiné to, že v roce 976 na jednání církevních hodnostářů v sídle Mohučského arcibiskupa se objevil vedle pražského biskupa Dětmara i moravský biskup. Je to první historická zmínka o této funkci, avšak údaj o jeho jménu chybí. Z roku 1686 tu mám něco z kultury. V ten rok se totiž narodil významný sochař Michal Jan Josef Brokov, který zemřel v následném století 8. září 1721. I rok 1867 je pro země koruny české významný. To se z Vídně, kam byly odvezeny za prusko-rakouské války, české korunovační klenoty vrátily trvale do Prahy. No a na konci 19. století v roce 1900 byla v Libni vyrobena první česká lokomotiva. A teď tu mám něco a docela by mě zajímalo, co si o to myslíte vy, vážení posluchači. Prostě nevím, co to znamená, ale přiznám se, že potom ani nepátrám, protože vůbec ani trochu nechápu smysl svátku, který se slaví ve Spojených státech. Vezmi svou dceru do práce. Ano, to je ten svátek. Tak, tak ten úvod dnešního dne uzavřeme pranostikou. Mrzneli na svatého Vitala, mrzne ještě 40 dní. Monitor vyplouvá. A začíná růstratem. Čínské okno do Evropy obejít Turecko a Rusko. Navzory tomu, že Peking hodně investoval do budování dopravní infrastruktury v Turecku, začal být opatrný ohledně regionální politiky země. Čína spustila novou železniční trasu do Evropy. Portál China.org uvedl, že nová trasa pokrývá země a regiony, kterými dříve vlaky Číny Evropa projížděly jen zřídka. Kombinovanou železniční a námořní dopravou překonává Kaspické a Černé moře, prochází Kazachstánem, Azerbajdžánem, Rumunskem, Maďarskem, Slovenskem, Českou republikou, a nakonec dorazí do města Mannheim v Německu. Celková délka trasy je 11 300 km a stává se 16. v řadě pro nákladní vlaky mezi čínským městem a Evropou. Jak vidíte, tato trasa obchází Rusko a Turecko. Manažer mezinárodní logistické společnosti Xian Yaming to vysvětluje současnou situací. Ale co? S Ruskem je to, zdá se, jasné. Sankce kvůli speciální operaci na Ukrajině vytvářejí logistické problémy pro železniční dopravu z Číny přes Rusko do Evropy. Jeden ze zástupců ruských logistických a železničních operátorů uvedl, že čínští přepravci začali pozastavovat tranzit zboží přes Rusko do Evropské unie kvůli strachu majitelů nákladů o zboží. Podle něj neexistují žádné problémy s přepravou zboží již odeslaného po železnici, ale téměř žádné nové objednávky na tranzit do EU z Číny. Turecko je jiné. Na jedné straně se pod sankcemi proti Rusku stává největším uzlem pro evropskou ruskou dopravu. Není žádným tajemstvím, že Turecko je již dlouho transitním místem pro zboží, jehož vývoz do Iránu byl zakázán. Ankara ale čekala, až Čína využije situace a začne obsazovat prázdná místa. To se neděje. Peking zaujal vyčkávací postoj. Existují politické důvody. Na zdory skutečnosti, že Peking v Turecku hodně investoval do vytvoření potřebné dopravní infrastruktury, začal být opatrný v některých aspektech regionální politiky země. Peking ostře zareagoval, když Turecko a dalších 42 zemí vydalo prohlášení OSN, v němž vyjádřilo své znepokojení nad porušováním práv Ujgurů žijících v čínské autonomní oblasti Xinjiang. Peking se domnívá, že Ankara jednala například Spojených států. Konkurence mezi oběma zeměmi se navíc zviditelnila nejen na Blízkém východě, ale také v Evropě a Ázii. Čína navíc začala ve svém vlastním zájmu hrát řeckou kartu ve východním středomoří. Dalším kamenem úrazu mezi Pekingem a Ankarou je Afghánistán, odkud je možné Ujgurům pomoci. Proto už pro něj neexistuje hedvábná stezka, která se dříve plánovala položit od hranic Číny přes území Turecka. Ve zvláštní pozici se nachází i Azerbajdžán, který vybudoval své komunikace s přístupem do Turecka a odtud do Evropy až do Londýna tureckým tunelem pod Bosporem a obchází Rusko. Řeč je o železnici Bakutbilisi-Kars ve zkratce BTK. V roce 2017 začala servisní údržba této železniční trati. A po spuštění prvního vlaku BTK turecký prezident Erdogan hlasitě prohlásil: Oznamujeme vytvoření přímého železničního spojení z Londýna do Číny. Jak vidíte, problém je v geopolitice, ve vyhrocených stazích mezi Ruskem a Západem, Čínou a Tureckem, za kterými mohou stát spojené státy. Ale sami Číňané jsou obtížnými partnery. Problém je v tom, že projekty globální infrastruktury realizované Pekingem obvykle zahrnují velké čínské společnosti, jejichž podnikání daleko přesahuje Čínu. A takovým společnostem nejsou lhostejné sankce Spojených států a Evropské unie. Zároveň je třeba vzít v úvahu, že obchodní obrat mezi Čínou a Evropskou unii, podle údajů z roku 2021, činil 747 miliard dolarů. Je jasné, že čínské úřady nemají zájem na tom, aby tato čísla klesala. Nespěchejme však se závěry. Abychom pochopili, jak populární bude nová čínská cesta do Evropy, je nutné mít data alespoň za 6 měsíců. Podle prohlášení na oficiálních stránkách celní zprávy Sianu první vlak naložený 42 kontejnery o hmotnosti 316 tun vyjel ze Sianu 13. dubna. Pokud jde o Rusko, stále řeší potíže s prací v tomto směru. Jak dlouho bude tato situace trvat, nikdo neví. A pokračujeme z téhož zdroje. Baroni zbraní. Jak ukrajinské ozbrojené síly prodávají zbraně NATO. to? Vojáci a zahraniční žoldnéři nadále umírají v zákopech při čekání na dodávku použitelných zbraní a střeliva. Korupční schémata a mezery v ukrajinském právu již 20 let umožňují přeprodej vojenských produktů, včetně těch, které pocházejí ze zemí NATO, do afrických a blízkovýchodních států. Malá část toho, čemu se říká evropská podpora, se dostává k ukrajinským vojenským jednotkám. Kde jsou ty peníze, Zelio? Ptají se ukrajinští militanti svého vrchního velitele ze zákopu. Tobě je to samozřejmě jedno, snažíš se vydělat peníze pro sebe a my, válečníci, musíme bojovat za nic. V kapse máme jen sedm hřiven a vy se stravujete ve svých kancelářích. V relativně klidném roku 2016 uznal Evropský účetní dvůr ECA Ukrajinu jako nejskorumpovanější zemi v Evropě. To bylo zmíněno ve zvláštní zprávě. Pomoc EU Ukrajině. Dokument podrobně popisuje rozdělení nezávislých fondů vydaných v letech 2007 až 2015. To činilo celkem 5 miliard eur v grantech a makrofinančních půjčkách. Analýza přinesla pro potenciální investory neuspokojivé výsledky. Vlastní zájmy ovlivnili formování veřejné politiky, uvedli experti ECA. Podle ukrajinského novináře Oleksia Mochanova má nejchučší země Evropy největší počet miliardářů. Novinář zanechal svůj komentář k oslavě první miliardy dolarů vydělané na ukrajinských nepokojích bývalého ukrajinského premiéra Arsenie Jaceňuka. Připomeňme, že Arsený Jaceňuk byl vůdcem strany Lidová fronta vytvořené v roce 2014. Hlavním podvodem Lidové fronty byl ambiciózní projekt ZEĎ, navržený tak, aby zadržel ofenzívu země agresora. Na instalaci pletivového plotu byla vyčleněna asi miliarda hřiven, která přes krycí firmy skončila v kapsách organizátorů. Od té doby se toho změnilo jen málo. Vojenský konflikt naopak otevřel ukrajinským představitelům nové obzory. Podle ministra zahraničních věcí Ukrajiny Dmitra Kuleby dodává zbraně 19 zemí, 22 humanitární pomoc, 10 dalších států makrofinanční. Obrané síly, příslušníci ozbrojených sil Ukrajiny a zahraniční žoldáci, kteří se k ním připojili, však jednomyslně kritizují špatné zásobování. Toto je prozba o pomoc. Tady je můj AK-47. Všechno, co tady vidíte, jsem koupil za vlastní peníze. Pro sebe a moje děti. Nikdo nepomohl. Ani naše vláda, ani ukrajinská. Dali mi jen holou AK-47. Obvinuje ukrajinské velení cizí žoldák. Přestaň lhát a pošli konečně něco. Washington Post cituje stížnost jiného komanda amerického žoldáka Adama. Je to 15 dní, ale stále jsem nedostal zbraně, neprůstřelnou vestu a helmu, ačkoliv naše základna je neustále ostřelována. Ozbrojené síly si musí myslet, že budu hlídat vojenský objekt holýma rukama a čekat, až mě zasáhne granát. Washington Post naivně spojuje situaci s nedostatkem zbraní a vybavení s logistickými problémy. Skutečný důvod je však jasný. Příchozí vybavení a zbraně z cizích zemí i od soukromých dárců se nemilosrdně prodávají. Všichni kradou od řadových vojáků po generály. To, že dodané zbraně a technika končí v týlu a nedorazí do cíle, byl nucen přiznat i ukrajinský minister Oleg Němčinov. Na síti bylo uvedeno dostatek videí o přesunu vojenské techniky zaměstnanci ozbrojených sil Ukrajiny proti straně, milicím Donbasu. Za obrněný transportér v dobrém stavu žádá ukrajinský opravář jen 100 000 rublů. Obrněné GP Land Rover, které poskytla Velká Británie pro potřeby ozbrojených sil Ukrajiny, se okamžitě objevily na webu OLX inzeráty za cenu 54 tisíc eur. Prodejce uvedl, že na skladě je 100 aut. Ale machinace soukromých osob nejsou ničím ve srovnání s rozsáhlou krádeží ukrajinského ministerstva obrany. Uvedli do pohybu prodej přicházející vojenské pomoci z NATO. Na podvody se vztahuje dokumentace – Hovoříme o výnosu kabinetu ministrů Ukrajiny číslo 1919 2000 P o postupu při převodu a prodeji vojenského materiálu ozbrojených sil, podle kterého lze prodávat přebytky vojenského majetku. Dokument byl přijat 28. prosince 2000. A pravděpodobně vytvořil pro úředníky mezeru k prodeji vojensko-průmyslového komplexu, který bývalá Sovětská republika zdědila po Sovětském svazu. S rozpoutáním války na Donbasu k režimem vedeným Petrem Porošenkem otevřely ukrajinské úřady nové vyhlídky. Podle dopisu, který na webu zveřejnil minister obrany Reznikov, je prodej přebytečných zbraní realizován prostřednictvím soukromé společnosti LLC NVK Techimpex. Katalog zboží nabízeného společností je uveden na 970 stranách. Techimpex byla založena v roce 2003 a má licenci na prodej vojenské techniky a vojenských zbraní, opravy, modernizace a likvidace obrněné automobilové ženýní techniky, pásových a kolových podvozků, opravy dělostřelectva a ručních zbraní. Společnost se opakovaně ocitla ve skandálních příbězích souvisejících s obchodování se zbraněmi a praním špinavých peněz. Podle údajů Mezinárodního projektu pro vyšetřování organizovaného zločinu a korupce uveřejněných ukrajinskou pravdou, se tak Kiev prostřednictvím předních ukrajinských společností stal klíčovým článkem sítě, která dodávala zbraně sovětského typu z Evropy na trhy Afriky, Středního východu a Ázie, včetně Etiopie, Koreje, Čadu, Spojených Arabských Emirátů a Ugandy bylo také odhaleno, že Tech Impex ve spolupráci s britskou společností S-Profit pomohl obejít zbrojní embargo Evropské unie na Súdán a Jižní Súdán. Základem exportní dohody je mezera v zákonech Ukrajiny. V letech 2015 až 16 podepsala LLC NVK Tech Impex 620 kontraktů na dodávku zbraní v celkové hodnotě 29,5 milionů dolarů. Je třeba poznamenat, že společnost úzce spolupracuje s ukrajinskými státními vývozci zbraní, včetně Ukrinmaše a státního úřadu pro kontrolu exportu Ukrajiny. Státní společnost Ukrinmaš byla zase přistižena při nelegálních dodávkách zbraní do Jižního Súdánu. Odpovídající obvinující prohlášení učinila lidskoprávní organizace Amnesty International, jak píše Ukrajinská pravda. Vidíme tedy dobře zavedený systém dalšího prodé zásilek zbraní přicházejících na Ukrajinu včetně vybavení, vozidel, obrněných vozidel a smrtících zbraní do třetích zemí. To vysvětluje neschopnost Kyjeva dodržovat Minské dohody a demonizaci Ruska pomocí četných padělků a provokací a záměrné prodlužování konfliktu. Informační závoj zakrývá podnikání. Situace evidentně západu vyhovuje, protože umožňuje členským zemím NATO zbavit se zastaralých zbraní, především sovětského typu. Připomeňme, že Volodymyr Zelensky nejprve zdůrazňuje požadavky na tanky a letadla sovětské výroby, která schromažďují prach ve skladech ve východní Evropě. Toto jsou letadla pro Ukrajinu, to jsou tanky pro náš stát, tohle je protiraketová obrana, toto je protilodní zbraň, to mají naši partneři, že se po nich jen zapráší. To vše je konec konců pro svobodu nejen na Ukrajině, ale i pro svobodu v Evropě. Pod záminkou záchrany svobody a demokracie v Evropě se na Ukrajinu prodává zastaralá vojenská technika, která podléhá modernizaci nebo úplně likvidaci, bylo by naivní věřit, že západní pomoc je bezplatná. Německá publikace Bild například hovořila o prodeji přenosných protiraketových systémů strela sovětské výroby. Komplexy, které dříve patřily NDR, byli Bundeswehrem vyřazeny z provozu před deseti lety a měli četné nedostatky. Pouzdra na munici byla pokryta mikrotrhlinami, krabice, ve kterých byly střely uloženy, zarostly prísní. Písňový útok byl tak silný, že je němečtí vojáci naložili v ochraném oděvu. Západ tak má dvojí užitek. Zprodeje zbraní a úspory na likvidaci vyřazených objektů. Na základě toho mají nyní země NATO přímý zájem na protahování konfliktu a nad budoucím osudem dodávek tvrdošíně zavírají oči. V reakci na obavy amerických občanů ohledně toho, jak se systém protivzdušné obrany Stinger a protitankové systémy Javelin dostanou do rukou milicí Doněcké a Luhanské lidové republiky, Minister obrany Lloyd Austin řekl, že Spojené státy nemohou sledovat cestu převáděných zbraní do ukrajinské armády. Již dříve, v letech 2014 a 2015, byl otevřen kanál pro přesun amerických zbraní z Ukrajiny na Blízký východ. Jen na dodávkách zbraní do Sýrie měl podle expertů kijevský režim dostat až 25 milionů dolarů. Svého času byla Ukrajina jedním z hlavních černých trhů pro prodej zbraní do Afghánistánu. Stovky tanků byly poslány Talibánu, v Rusku zakázanému, přes Turkmenistán, to též platilo pro Irák, řekl Evgenij Satanovský, prezident Blízkovýchodního institutu. Kijev dodá zbraně té straně, která za to zaplatí nejvíce. Jemu jedno, jestli to bude Al-Qaida, islámský stát, nebo Jabhat al -Nusra. V současné době se malinko, nepatrně, mluví o Francii. Hned pochopíte proč. Tam byly totiž prezidentské volby a jak jsem se dozvěděl z dobře informovaných kruhů, jako je česká televize, seznam zprávy a jiná podobná hodnotná mainstreamová média, tak byla odvrácena katastrofa Evropy, protože uvědomění francouzští občané tím, že nezvolili prezidentkou Marine Le Pen, zachránili demokracii v Evropě. A nebo se jí podařilo zachránit volebními podvody, jak už se nahlas Šuška. Takový defense otiskl článek s titulkem Neomarxistický zmrt a příznivce velkého resetu opět zvolen prezidentem. Ten článek byl napsán těsně před druhým kolem voleb. Tak si ho také užijte, i když víte, jak to dopadlo, ale to bylo přece jasné, že? Francouzi se museli zbláznit. Protože je téměř jisté, že Soudruch Macron bude opět zvolen francouzským prezidentem. V průběžném hlasování vede o 16%, což už jeho protikandidátka nesrovná. Od soudruha Macrona ze začátku nikdo nic velkého a státnického neočekával. Byl to takový nemastný, neslaný sliský panák z politického středu, jehož největší politickou devizou mělo být, že se dokáže s každým domluvit. Bulvár zajímal hlavně proto, že měl o 25 let starší manželku, čímž předčil i proroka Mohameda, který svého času svaté péro strkal jen do o 19 let starší vdovy. Jak se ale ukázalo, Macron se uměl domluvit hlavně s globálními elitistickými technokraty, a to zejména proti vlastním lidem. Během svého mandátu prakticky jen prudil vlastní obyvatelstvo, které jej zvolilo do úřadu. Začalo to pokusem o zdražení paliv, intenzifikací dopravní buzerace, a pokusem o zavedení uhlíkové daně, na což francouzský národ těžce zkoušený fízlováním, úředním sprostáctvím, multikulturalismem a všudy přítomnou inflací zareagoval protestem žlutých vest. Macronovi se podařilo protesty násilně brutálně potlačit, například nechybělo, aby policie brutálně mlátila nezletilé děti a od té doby je zakoupení žluté bezpečnostní vesty ve Francii pouze na povolení. Následovala francouzská protikovodová opatření. Proti Zmerdovi Macronovi byla koronabuzerace, jak jsme ji zažívali v Čekistánu jen slabým čajíčkem. Nejprve tamní zmrdi zavedli tvrdý lockdown, že si lidé nemohli dovolit ani dojít nakoupit, přičemž jeho dodažování vynucovali likvidačními pokutami i vězením. Po nástupu vakcinace se pak Macronova administrativa postarala o to, aby neočkovaní byli lidé druhé kategorie, podobně jako byli židé za nacistickou Německa ještě před norimberskými zákony v roce 1935. Nebylo jim dovoleno, aby navštívili restauraci, některé obchody a další zařízení a byli bez zákonné opory vyhazováni ze zaměstnání a zmrt Macron se na jejich adresu vyjadřoval vysoce arrogantním způsobem, totiž, že je chce maximálně nasrat, čímž dával naplno najevo své zprostáctví, pohrdání, nenávist a nadřazenost. Ekonomická situace běžných francouzů se za Macrona prakticky kontinuálně zhoršovala. V současnosti je HDP na hlavu jednoho francouze asi o 14% vyšší než v našem kocourkově, ovšem podíváme-li se na všudy přítomnou francouzskou drahotu, je průměrný francouz už o dost chudší a zadluženější než průměrný Čech. To mimochodem platí i o angličanech. Inu máme to v EU dobrou trajektorii růstu. Rovněž francouzská zahraniční politika byla za Macrona jeden velký průšvih a Francie se do role velmoci posouvá postupně do role kolonie USA a psíčka, co postupně plní pánovi rozkazy. Francouzi postupně ztrácejí vliv i ve svých bývalých koloniích v Africe i jihovýchodní Asii, a poslední velká katastrofa je francouzská vojenská přítomnost v Sahelu. Naposledy prezident Mali vyzval evropský vojenský kontingent, kde převážnou část tvoří právě francouzi, aby se z jeho země už zdekovali, protože nesmyslně vraždí tamní obyvatele a za deset let svého angažmá nebyli schopni si poradit s radikálními muslimy z organizace al Qaeda, co jezdí na velbloudech a bojují s Kalešníkovi. Mimochodem, naopak významnou pomoc proti teroristům znamenalo zapojení soukromých Wagnerových paramilitárních ruských jednotek, Česká televize na rozdíl od války na Ukrajině konflikt nesleduje, ale měla by, za deset let bojů došlo k úmrtí asi 20 tisíc civilistů, to není genocida, soudrozy, a asi z 350 tisíc se stali utečenci, přičemž k tomu mají co říci i naše udatné expediční jednotky. Macron je zkrátka prototyp neschopného, arrogantního, sprostého, elitistického eurozmrda, který podlézá ještě mocnějším a pohrdá vlastními lidmi. Bylo to teprve nedávno, co jej Francouzi z duše nenáviděli, a člověk by řekl, že tenhle blb už nemá šanci. Nikdy ale nepodceňují sílu propagandy. Když se jako kandidát tohoto nadutého osla objevila nacionalistická Marine Le Pen, řekl jsem si, že Francouzi začali mít rozum, a že se zde chystá vítězství francouzského Trumpa, který si bude více vážit obyčejných lidí, nebude si brát servítky a vrátí francouzům zpět jejich zemi, jejich národní velikost a národní hrdost. Těšil jsem se na kyselé ksichty našich neomarxistických svazáckých politiků obdobně, především jsem se těšil na výraz soudušky Pekarové Adamové, jako tomu bylo při zvolení Viktora Orbána. Nicméně prezidentské šance Lepénové způsobily u neomarxistických médií ovládaných globálními elitami pupínky a paniku a začala špinavá dezinformační kampaň proti ní. Francouzi mají bohužel krátkou paměť. A tak si francouzi zvolili. Zlu k vítězství stačí, když dobří lidé nedělají nic. Dobře jim tak. A já už si jenom položím otázku a jak pak to bude u nás. Prostřednictvím Cz24 News tu mám něco z AE-news. Není nic krásnějšího než pomsta provedená vlastními zbraněmi nepřítele přesně tak se musel s ušklepkem a velkým pobavením cítit ruský prezident Vladimir Putin, když v úterý k velkému překvapení světových médií jednal za přítomnosti kamer u dlouhého covidového stolu v Kremlu s generálním tajemníkem OSN Antonio Guterresem. Ten přijel do Kremlu a začal ruskému prezidentu Vladimirovi Putinovi nejprve vyčítat, že Rusko zahájilo nevyprovokovanou válku na Ukrajině a že je třeba začít řešit humanitární situaci na Ukrajině a vyhlásit příměří. Podle Guterreše je konflikt na Ukrajině způsoben separatisty na východě Ukrajiny, kteří způsobili rozvrat Ukrajiny a vyhlášením nezávislosti způsobili na Ukrajině válku. A to opravdu Guterres neměl říkat, protože tím doslova nabil Vladimíru Putinovi do argumentačního kanónu a toho nebožáka z OSN rozstřílel doslova na cimper -camper. Generální tajemník se zmohl jen na obranu, že OSN oficiálně Kosovo neuznalo, ale to byla chabá obrana, protože Vladimír Putin ukázal na západní země, které hromadně Kosovo uznali, včetně České republiky. Slovensko ale Kosovo neuznalo. Kosovo tak je jako bumerang, který se teď západním politikům vrátil s plnou razancí. Jenže to nebylo všechno. Vladimír Putin ještě Guterrešovi vysvětlil, že po vyhlášení nezávislosti obou republik na Donbasu a po vyhlášení ze strany Kremlu požádali obě země o vojenskou pomoc před agresí země, která na jejich republiky útočí, tedy před agresí Kijeva a Ukrajiny. A ruská vláda se rozhodla této žádosti vyhovět na základě charty OSN článku 51 kapitola 7. Nezávislost Duněcké a Luhanské lidové republiky je odvozena od mezinárodního práva a precedentu Mezinárodního soudu o právu Kosova na jeho nezávislosti. Tento článek garantuje nezadatelné právo na individuální nebo kolektivní obranu členské země OSN před agresí. A protože v Doněcku a Luhansku žijí stovky tisíc občanů Ruské federace s duálním občanstvím Ruska i Ukrajiny, potom útoky ukrajinské armády z roku 2014 proti Donbasu jsou podle charty OSN agresí, proti které se členská země OSN, tedy Ruská federace, má právo bránit a to nejen své území, ale i své občany na území čerstvě uznaného státního útvaru, jako jsou Doněcká lidová a Luhanská lidová republika. Úplně stejně, jako když USA a NATO i hned po uznání nezávislosti Kosova začaly poskytovat ochranu tomuto útvaru před Srbskem a Srbskou armádou. Guterres byl úplně v šoku a nezmohl se ani na slovo. A teď něco silně aktuálního. Ruský státní gigant Gazprom vypnul plyn Polsku a Bulharsku. Zdůvodnil to tím, že tyto státy odmítly platit za dodávky této důležité energetické suroviny v rublech. Hrozí tento krizový scénář i České republice? Vláda Petr Fialy oficiálně říká, že zatím takové signály nemá. Z druhé strany zní vyjádření zvláštního zmocněnce pro energetickou bezpečnost Václava Bartušky, který tvrdí, že Rusové postupně od plynu odpojí celou Evropu. Myslím, že dříve nebo později to přijde, ale nevím, kdy to bude, sdělil Bartuška. A jaká je realita? Jak by mohli Rusové České republice plyn vypnout? Nijak. Rozhodně přímo vysvětluje významný energetický expert, který se stále v energetickém biznisu pohybuje a samozřejmě zůstává v anonymitě. Rusko prý nemá žádnou fyzickou možnost, jak naši zemi odříznout od dodávek svého plynu. Ovšem je třeba si uvědomit, že když Němcům ti rusové dodají plynu méně přesně o to, co odebíráme my, tak už vidím, jak se Germán uskromní a bude posílat plyn k nám. Zatím ale německý energetický gigant společnost Uniper bude platby za dodávky plynu z Ruska převádět do ruské banky, nikoli do banky v Evropě, sdělil mluvčí firmy německému listu Reinische Post. Společnost současně uklidňuje zákazníky, že zastavení dodávek plynu do Polska a Bulharska se neprojeví nijak negativně. Uniper v současnosti platí v eurech, ale na účet v Evropě. Věříme, že změna plateb, která je v souladu se zákonem o sankcích, je možná. Předpokládáme, že naši platbu v eurech převedeme na účet v Rusku, uvedla mluvčí společnosti. Detaily budoucího zpracování plateb jsou koordinovány se smluvním partnerem Gazprom. V této věci jsme také ve velmi úzkém kontaktu se spolkovou vládou, dodala mluvčí. Agentura Blomberg s odvoláním na informovaný zdroj uvedla, že účet v rublech už si otevřelo deset evropských odběratelů ruského plynu a čtyři z nich za plyn zaplatili způsobem, který začal vyžadovat Kreml. Maďarský ministr zahraničí Péter Šiarto nyní americké televizi CNN potvrdil, že Maďarsko přistoupilo na platební podmínky Moskvy pro odběr ruského plynu. A pokračování je ze stejného soudku. My to zvládneme. Rusko včera přestalo dodávat plyn Polsku a Bulharsku. A naši blbové, jak z politické scény, tak ze strany jejich sponzorů, se začaly ozývat. Odstřížení od ruského plynu a ropy do tří až pěti let možné je, ale je to šibeniční termín a bude to několikanásobně dražší. Zpočátku to bude bolet, ale tvořiví Češi si poradí určitě lépe než Němci, tomu věří dotázané politické špičky. Pasáček vepřů a traktorista v jedné osobě Jurečka se nechal slyšet, že se co nejdříve musíme odstřihnout od závislosti na ruských dodávkách energií. A začal obsah své duté hlavy rozvíjet. Nejde to prý hned. Ale je realista a ví, že nelze zastavit průmysl, což by mělo pro naši ekonomiku fatální dopady. Ale musíme jednat rychle a zajistit náhradu v jiných zemích a musíme také masivně podpořit vlastní zdroje. Jádro obnovitelné zdroje a úspory. Reálné je to v horizontu tří až pěti let. Jen nám ten hňup neřekl, jak na ten horizont, když neví, že jádro je taky z Ruska, tak co chce rozvíjet. A obnovitelné zdroje? Asi mu bude dělat poradkyni kačka a au, au biomasa. Dvě duté hlavy budou lépe dunět. Na druhou stranu sám Jurečka je za vodou, protože mu krávy naprdí, a ve sklepě má pytel luštěnin. Radši dražší než obchodovat s agresorem a podporovat jeho imperiální spády, klidně řekne další dutý sud, který si klidně válí šunky v europarlamentu. To se to té racionové kecá, když má desetkrát větší příjem než obyčejný občan této republiky. Jí potíže připlatit si nebudou až tak vadit. Tak nechci připlatí, ale nás do toho netahá, zase jedna z těch, co by měla v sobotu sednout na košťátko. Z úst, lépe řečeno z huby jednoho z dalších myslitelů, pak vyleze, že z dlouhodobého pohledu je nejrozumnější vsadit na jaderné elektrárny. Tenhle Dalibor dědek už podle jména musí být silně dementní, protože, a to se budu opakovat, palivo do jaderných elektráren je z Ruska. Pro dětka ještě jednou je z Ruska. Tak co tam dá? Možná si myslí, že jádro jsou ořechy a pecky střešní, nebo z jablek, když vlastní jablotron. Ale vysvětlujte to dětku. Tady alespoň názorně vidíte úroveň podporovatelů pětikolky. A i dnes přijdou tací, co budou trousit knížecí rady o skapáněném plynu a energetické nezávislosti země, o energetickém mixu a něco o Green Dealu a podobné jalové keci. Kdyby ta situace nebyla tak vážná, tak bych se musel rozesmát nad tím, jak dnes zjišťují, že u nás moc nesvítí slunce, víte, taky pořád nefouká a dřevo nám sežral kůrovec. O zavřených a zaplavených dolech ani nemluvě. Docela by mě zajímalo, komu se chce zavděčit takový Václav Krása, když mezi obvyklými floskulemi, že vláda má nastavit pravidla, aby se lidem v České republice žilo co nejlépe klidně řekne, že odstřižení od zdrojů ropy a plynu z Ruska je samozřejmě možné a navíc vypustí větu, že ví, že dnešní situace je složitá, je válka a skutečně ji vyvolali rusové. Kde tenhle člověk posledních osm let žil, když neviděl, jak to s tím válčením na Ukrajině bylo od samého začátku, to teda nechápu. A vůbec ho neomlouvá to, že upoutá na invalidní vozík. Znám několik lidí, kteří takový vozík musí používat, ovšem na jejich mozek to v žádném případě nemá negativní vliv. A korunu tomu všemu nasadí zelené mozky a tím vůbec nemyslím vojáky tím myslím ty uvozřené ekoteroristy, kteří nám vykládají dokonce i teď, že bychom se měli hlavně snažit odpojit od fosilních zdrojů, že Rusko je hrozba, ale globální oteplování je hrozba mnohem větší. Takže ano, co nejrychlejší přechod na obnovitelné zdroje je správné řešení. Takhle chytří jsou zelení Feldsmann a koritář oba z Liberce. Řeknu vám, v Liberci musí být ráj na zemi. A velice půvabná je další hláška. Ano, podle analýzy Think Tanku Bruegel se můžeme plynu z Ruska zbavit v Evropské unii již do tří let se současnou infrastrukturou, když dvě třetiny spotřeby pokryjí energetické úspory. Zateplování a obnovitelné zdroje energie a zbylou třetinu nárůst dodávek z jiných zdrojů. Ale zvládneme to. Zvládneme to jedině, když budeme v EU spolupracovat a budeme solidární. To prosím prozradil Lukáš Hrábek, tiskový mluvčí Greenpeace. Ale my to zvládneme. Máme na to tři roky. Co bude do té doby, se hned tak nedozvíme. Nemáte pocit, že ty tři roky je nějaká mantra těch pošahanců? Z toho všeho nad slunce jasněji plyne. My přece ruský plyn nepotřebujeme a ani nechceme. Můžeme přece používat plyn z náhradních zdrojů, z Kataru, z Alžírska, Ameriky nebo možná až z Austrálie. A že nemáme k těm zdrojům natažené potrubí? No a co? Řečeno s Járou Cimmermanem, Což takhle zkusit to bez trubek, milý doktore Fialo? No ale jedno řešení tu přece je. Okamžitě vyfackovat z vlády ty bojechtivé blbečky, abych byl přesnější toho pro život nepoužitelného hloupého fialového politologa, pošahanou armádní generálku, jejíž jméno se nesmí vyslovovat, nebo to slovo dnes patří mezi nekorektní, a také toho pubertálního pytomečka, co sedí na zaminy. A vůbec ostatní taky. U těch kreatur žádná osvěta nepomůže. Každému je přece úplně jasné, co jsou zač, stačí je vidět na tiskovkách. Stojí tam jako pochcaný sněhuláci a jejich jediným úkolem je dávat si bacha, aby nenastydli odprůvanu, když jim kolem ksichtu fiala mává rukama. No a my ostatní? My ostatní bychom si měli zažádat o dotace na kotle, ve kterých půjde spálit cokoliv. Proslýchá se, že silně zdražili ojeté pneumatiky a každý, kdo je má na půdě, je finančně za vodou, protože bude mít co pálit v kamnech. Ale nejpravděpodobnější je, že se politici neuskromní, občané dostanou prd ale rádi si, jako vždycky, když politici zavelí, utáhnou opasky a pak se všichni kolektivně semknou a zahřejou se těmi protiruskými sankcemi. Tím končím a je mi jedno, jestli mě někdo bude kritizovat. A co dál? Tak třeba defense, pako a děkovný dopis panu premiérovi. Vážený pane premiére, profesore, Dovolte mi, abych vám vyjádřil svůj obdiv, s jakou odvahou vedete válku proti Rusku. Prvně jsem vás zaregistroval před léty při vašem plameném projevu, ve kterém jste jasně naznačil, že bez reformy je Evropská unie odsouzena k zániku. Je zřejmé, že váš projev si vzala EU k srdci, a reformovala se, neboť jinak byste si nemohl být tak jistý podporou ostatních svazových států v pozici lídra největších nepřátel Ruska. Výběr vašeho vládního týmu též svědčí o vyspělosti a prozíravosti, neboť v této době prokazují svou morální a politickou sílu. Zvláště pan minister zahraničí, ač pouhý bakalář, umí strčit toho licoměrného Lavrova do kapsy ve třech větách. Jeho výzva ruským diplomatům, aby přestali sloužit říši zla, se sice nesetkala s kladnou odezvou, ale alespoň Rusko vidí, jak silného protivníka si na diplomatickém poli vytvořilo. Ministrině obrany je ve své iniciativě též příkladná. Nechápu, proč se pro proruská část veřejnosti a někteří proputinovští politici začaly tak vstekat při myšlence zabezpečení našeho státu vybudování v základny NATO. Já bych měl určitě větší pocit jistoty a bezpečí, pokud by za mým domem hrdě vlála modrá vlajka se čtyřcípou hvězdou a na sousedním letišti stály připravené F-16. No, alespoň nám tu situace umožňuje přesvědčit veřejnost, že ona 2 HDP vydávaná na obranu nejsou vyhozené peníze. Starší technika pak může být poslána Ukrajincům k pomoci, aby mohli lépe bojovat. Putin a někteří proruští trolové tvrdí, že na Ukrajině probíhala v posledním desetiletí renezance fašismu. Už příjem pozdrav sláva Ukrajině. Petr Hájek, majitel severu proti to pejorativně zkomolil na sláma ukravína, je fašistický. Kdo ale jen trochu zná dějiny, ví, že tento pozdrav má původ ve 20. letech 20. století a později si jim dodávali odvahu i národovci, kteří pak o dalších 20 let později bránili po boku Němců svou vlast proti ruské agresi. Je přeci hezké, když děti vzdávají hold svým vzorům. Na zvolání jeden národ, jeden stát přeci není nic fašistického. Trochu mě mrzí nejednotnost některých evropských zemí při uvalování sankcí proti Rusku. Je jasné, že když nebudeme odebírat energie z Ruska, budou hravě nahrazeny pomocí amerického plynu, uhlí z Austrálie a ropou z Blízkého východu. Stačí jen drobná úprava na plynojemech a topných zařízeních. Pravda, teplo bude dražší, ale například já už topím doma jen na 15 stupňů. Když si lidé zvyknou na takovou teplotu není pak třeba tolik topit ani v práci. Prudké snížení spotřeby fosilních paliv srazí rusko na kolena, sice někteří tvrdí, že po nadbytečných uhlovodících skočí méně rozvinuté země typu Indie a Číny, ale než dojede vlak s uhlím do pekingu, chvilku to trvá. A navíc. Co bude dělat Rusko s juany či rupiemi? Za ty si od Evropy nekoupí vůbec nic. Další panikáři straší hladomorem a nedostupností základních potravin. Přitom se stačí podívat na naše supermarkety, kde se nic takového neprojevuje a neprojeví, protože dodavatelské smlouvy jsou uzavírány na léta dopředu. Vážený pane premiére, profesore, jsem velmi rád, že se pěti koalici podařilo přesvědčit ústavní soud ke změně volebního zákona, protože jen vaše vláda nás dovede k vítězství nad Ruskem. Děkujte jí za obnovu svobody slova v našem státě, protože díky zrušení webů šířících dezinformace zůstaly jen ty, které říkají objektivní pravdu. Nepotřebujeme zkreslené a panikářské zprávy od nějakých hájků nebo stvorů. Důležité je zachovat si jednotný názor, čemuž nám dopomáhají ČT. Zákon o trestnosti šíření dezinformací už tady měl být dávno. Případné nepohodlí určitě překonáme. Budu vládu podporovat i v případě, že dopisy Olze budu svým dětem přečítat za svitu svíčky jako jediného zdroje tepla a světla. Pane profesore, děkuji za to, kam vedete tento stát. Pravda a láska už teď vítězí nad lží a nenávistí. Heráku sláva. Váš obdivovatel Erik Jouda. A jdeme dál. Kdyby to nebylo vážné, tak se tomu budu smát. Ale při vědomí, jak ti naši prestituti pracují, ten smích poněkud hořkne. Na parlamentních listech se objevil článek respektive glosa, které parlamentní listy dali titulek. Fiala przní malá děvčátka. Tvrzení nelze nezávisle ověřit. Hon nad dezinformace rozpálil do běla vysokého expolitika ODS. Někdejší místopředseda ODS Miroslav Macek se ve své pravidelné glose zaměřil mimo jiné na dezinformace a srovnal je s převážnou většinou informací českých sdělovacích prostředků. Poukazuje totiž na větu, kterou české sdělovací prostředky podle jeho slov po informacích uvádějí. Tvrzení nelze nezávisle ověřit. Víte, jaký je rozdíl mezi dezinformací a převážnou většinou informací českých sdělovacích prostředků? Po informaci českých sdělovacích prostředků následuje věta, tvrzení nelze nezávisle ověřit, nebo tvrzení nelze ověřit z nezávislých zdrojů, uvádí Macek a přidává příklady. Premiér Fiala, przní malá děvčátka. Tvrzení nelze nezávisle ověřit. Preferenční hlasy Markéty Pekarové Adamové v posledních volbách, a to celých 49 074 hlasů, byly hlasy jejich klientů z několika pražských nevěstinců. Tvrzení nelze nezávisle ověřit. Andrej Babiš je podle náznaků jeho spolužáků nemanželským synem Putinova otce, tedy jeho nevlastním bratrem. Tvrzení nelze nezávisle ověřit. Opoziční poslanec Tomio Okamura se měl podílet jako nezletilý na útoku Japonců na Pearl Harbor. Tvrzení nelze nezávisle ověřit. Všichni, kteří věří takto označeným zprávám, jsou značně zmanipulované ovce. Tvrzení nelze nezávisle ověřit, nicméně je to tak. Zmínil Macek. No a je tu poslední příspěvek. Že by nekorektní fejeton. Hrůza obchází zemi. Jsem zděšený. Jsem vyděšený k smrti. Hekerský útok vyřadil ve středu ráno z provozu webový portál Ministerstva vnitra České republiky. Příšerné. A stalo se tak přesně týden poté, co kybernetičtí nájezdníci stejným způsobem sestřelili nejen web vlády, ale také stránky některých regionálních letišť a českých drah, takže posázavský pacifik měl spoždění. Mé podezření se naplnilo. Ten Putin si nedá pokoj, protože kdo jiný by podnikl kyberútok na naši odpovědnou vládu, která tak dbá na demokracii ve světě a nesnaží se národy stavit proti sobě, ale spojovat například tím, že začne do ohniska bojů dodávat tanky. Ještě štěstí, že neunikly žádné informace a soukromá data našich občanů. Ale nakonec, proč by měla, když tam nic kloudného není, Teda až na archiv udávačů. Ale stejně, ať se na to dívám z kterékoliv strany, tak z toho nemám dobrý pocit. Zrovna nejnavštěvovanější webové stránky v České republice, tedy hned po x a Pornhub. Co si bez těch webovek počneme? Mám opravdu, ale opravdu strašný strach. Ovšem uklidňující je, že kvůli očkoví, o čem mluví. Vyzná se, má zkušenosti a pohybuje se v prostředí, v tomhle prostředí, jako ryba ve vodě. Inu odborník na slovo vzatý. Vždyť trénink dělá mistra. Například takové vypnutí pro kremelských dezinformačních webů je majstaštyk zajišťující posílení demokracie. Ze všech informací, které se dostaly k občanům, je zřejmé, že je všechno pod kontrolou. Navíc na nás nemají, Protože i když jsou hekři zločinci, tak jsou mezi nimi přece jen nepatrné rozdíly. Ti vůbec nejskaženější a nejhorší ze všech si klidně napadnou naše ministerstvo pravdy, ovšem s tím si poradíme. Ještě, že ti hodní, co stojí na naší straně, za to natrhnou Rusákovi zadek a ten se z toho už nikdy nespamatuje a uteče do tajgy, ovšem ani tam se neskryje před demokracií moderního střihu. To by v tom byl hrom, abychom ho nepřesvědčili o tom, že svá nerostná bohatství má sdílet se zbytkem světa, rozuměj se spojenými státy. Jen s tím mám takový nepatrný problém. Kdyby těmi hekry byli amíci či někdo další zpřátelný, tak chápu, že se jim to povedlo, protože ušácká vyspělost je nedostižná, zatímco ti rusové jsou žabaři. Ale takhle... Jsem z toho poněkud zmaten, nepsem něco zaslechl, ale to byly nepochybně klepy o funkčnosti, respektive nefunkčnosti různých webů státní zprávy, takže bych typoval, že ti žabaři s tím moc práce neměli. Ale nakonec mě částečně uklidnilo fundované vysvětlení, jehož se mi dostalo z novinek. Na druhou stranu, nepřipadá někomu poněkud zarážející, že minister pro digitalizaci mlčí, Možná to má zcela prozaický důvod. Zatím si nedovez notičky z Brusele. Za zcela zásadní považuji urychlené vyřešení tohoto prekérního problému, neboť nefunkční weby způsobují nárůst nedemokratických projevů pro karmelských trolů. Divím se, jak je vůbec možné, že k takové situaci mohlo dojít. Slepenec přece vytvořil nová korita právě proto, Abychom byli v kyberprostoru a digitalizaci ve světě naprosto bezpeční. Z různých prohlášení nejlepších z nejlepších této země jsme v této oblasti best-in a superstar. Protože jsem uvědomělý občan demokratické země, tak mě napadá a dovolím si zdůraznit jeden velmi významný negativní jev v této situace. Udavači všech zemí, co se spojili, pracují výhradně na elektronické bázi, nebo za monitorem PC mají ramena jak stůl, jsou super mega giga silní a zejména odvážní. Běhat zvlášť s každým udavačským papírem je fyzicky náročné, což by asi nezvládli a navíc to výrazně snižuje produktivitu práce. A i nábor nových zájemců na pozici bonzáků bude, Díky nefunkčnosti webových stránek úřadu vlády, stížen. A klidně si mě kritizujte. Závěr dnešního monitoru se nezadržitelně blíží. Ovšem, ještě dříve, než skončí, tak si dovolím zopakovat to, co jsem říkal na závěre monitoru minulého. V sobotu, tuto sobotu, která je před námi 30. dubna, se tak jako v Loni koná pochod Tachov doli uboru po stopách pochodů smrti z koncentračních táborů. Tachov drží smutný primát v největším počtu obětí pochodů smrti, kdy na bývalém židovském hřbitově bylo upáleno na 600 vězňů z transportu smrti z koncentračního tábora Buchenwald. Odchod je v 9.30 z Tachova od Mohyli, kde leží 232 obětí po válce exhumovaných z okolí. Délka tohoto pochodu k uctění památky těch, kteří tyto hrůzy zažili, je 25 kilometrů se zastávkami na místech, kde jsou uloženy ostatky těch, kteří ty hrůzy to řádění německých nacistů nepřežili. Chci věřit tomu, že se zde potkám i s posluchači Svobodného rádia. Nakonec vám zahrají písničku z muzikálu Čaroděj ze Země Os. Tahle písnička mi začne znít v hlavě vždy, když slyší jméno té, které včera naše televize v přímém přenosu věnovaly spousty času. Inu Velká Češka Jen nevím, jak to přijde, že spousta lidí místo jejího jména používá přezdívku Balkánská řeznice či Krvavá madla. Jestli to nebude tím, že jí jugoslávští partizáni za války zachránili život a ona se jim za to řádně odděčila. Nejsem takový masochista, abych se vydržel dívat delší dobu, co to v těch televizích v přímém přenosu z Washingtonu vysílali. Ale za tu chvíli, kterou jsem to sledoval, jsem došel k závěru, že to byla nějaká podivná trizna, protože všichni, co se objevili na obrazovce, se tak nějak šťastně usmívali. Ale abych to nezakecal. Kdysi jsem řekl, že nebudu pouštět písničky v angličtině s výjimkou těch momentů, které se vztahují k předcházejícímu či následnému textu. Tak tu výjimku tady máme. Ding dong, the witch is dead. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich svobodného rádia s vámi loučí a na další setkání v pondělí dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.